Venku krásne sneží. Přála jsem si sníh. Opravdu moc jsem si přála, aby sněžilo. Hned je všechno světlejší a čistější. Teď k nám přichází energie, která má velkou moc. Pokud cítíš, že potřebuješ změnu, nebo pokud chceš sama udělat nějakou změnu pro sebe, teď je tu správný chvíli, protože teď k nám přichází mocná energie, která nám pomáhá pročistit si tělo a mysli a duše. Popeleční středu je začátek velikonočního půstu a skrz jídlem můžeme uzdravit naše těla. Dřív než aby jsme uzdravili naše těla, by bylo dobré, aby jsme uzdravili naše duše. A nejkratší cesta uklidnit naše duše je přes opouštění. Opouštím všem a opouštím i sama sebe. Takhle začínám velikonoční půst a připravím pro tebe recepty na veganské jídla, které jsou bez živočišných produktů, čistí jídla pro uklizení těla a duše. Začínáme. Přidaj se ke mně a budeme na tu cestu spolu. My jsme společné součástí něco mnohem většího. My jsme chodící energetická koule a spolu můžeme navýšit tu energie ještě víc a víc a víc do nekonečna. Půst opravdu funguje a je to něco nejmenšího, co si můžeme dopřát. Ta energie je tady pro každý. Nezáleží na to, jestli jsi věřící nebo ne. Energie tu je a funguje a je zadarmo. Proč ji nevyužít? Zadarmo přidej se ke mně. A slibuju ti, když dáš těch 46 dní velikonoční půst, ucítíš energii, která tě úplně promění. Budeš hned nový člověk, lehčí, svobodnější a šťastnější. Jdeme na to.